Čus, to je Šuvedik, dnesku Šuvediku z dalšího Minecraftu, z dalšího všelijo krásný smaky. Čusí. A dneska, lidi, jak jsme slibovali, že půjdeme teda konečně tam po tom nedrovém ostrově, tak jsem to fakt zvědavý, co tam jako najdem, protože nečekám nic světoborného, jak jsem teďko chtěl říct, ale za mnou vidím takovou krásnou jako nederitovou pevnost, takže aspoň ten nederit bychom mohli získat, co myslíš? No, to by bylo dobrý. Jako bylo by to podle mě fajn, kdyby tam aspoň bylo nějaký jako věcičky z toho. Dneska ale samozřejmě hned na začátek vydáme nejdřív na ten asi vlevo ostrov, viď? Na tamhle ten mlín, což yeah. Vypadá, že by to mohla být asi nejspíš nějaká jako nějaký farmářský ostrov, těžko no, říct. Asi jo. Takže uvidíme, co tam jako najdem. A samozřejmě, jakmile se přiblížíme teda tamhle k tomuhle tomu ostrovu, tak vlastně uvidíme i tamhle ten v dálce ten ostrov. Což furt neustále nevím, proč mám furt z něho feel, jak kdyby to byl nějaký čínský ostrov, protože vidíte tamhle ty věžičky, prostě to vypadá, jak kdyby to byla nějaká pagoda. No těžko říct. Takže uvidíme, co to reálně jako bude. Prostě jednoduše dneska se dostaneme na ty dva ostrovy a tamhle ten ostrov a nějaký ještě jeden, co tamhle máme ještě dálce, co jsme tak jako koukali, že to ještě vlastně jeden nám schází jako najít, tak to bychom si nechali, když tak třeba na příští díl. Takže tak lidi, ale pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like, jak to znáte, prostě normálka a hele, já už tamhle vidím pandu, zase další. Super. Ne, že ti zase spadne dolů. Hele, ježišmarja, tak jednou za náma vlezla, tak prostě no? Skočila bungee jumping prostě a už se nevrátila. Takový to, že hele, já tady musím být s Makinou a Vendou, no tak ne, to padám. Skočila dolů. Bungee jumping a doteď tam skáče. No, padá. Jo, jasně, do posaď tam padá. Ano. A jako nikdy neumře, viď? No jasný, to je prostě nekonečný pád. Nekonečná panda. Něco jako městečko záhad, jak skočili do té Djoury a jak tam se nebo takovou dobu jí. Jasně, chápu. Padali a pak vylítli opět nahoru. Takže bože. Třeba to je tato panda, která spadla. Ne, to nemůže být ona. A třeba jo. Nevěřím tomu. Dobré, tak pojďme teda se mrknout na ten ostrov, který asi nejspíš bude jako jedna velká farma s obilím. To obilí samozřejmě čorneme, protože prostě proč ne? Protože jídlo. Oni ho nepotřebujou. Protože jídlo. Jo, prostě ten týpek, který nám tam dává jídlo nahoře. Tak jako na nás šetří. No, ten na nás strašně šetří, takže musíme to tady prostě zčořit všechno komplet. I když teda já už teda na to koukám, že mám asi jako no maky 49 pšenice bude stačit, ne? Já. Si myslím, že jako ideál. Asi jako víc nepotřebujeme. Nicméně, co najdeš teda? No, ono jídlo i tady. Co tam tady máš? Tak, vítu. Vážně? No. Musela to zčořit, viď? No, jasný. Jo, a tady loom, takže můžeme ještě tak si udělat vlajku, jestli chceš svojí. No, to je dobrý. Co? Bože můj, dostanu se dolů nebo je dobrý. No, konečně, už jsem si říkal. Prostě většinou mě nejde prostě jak sejít dolů, nevím proč. Ale chceš prosím tě tady máš panel z dubového dřeva, ten český název je fakt jako dost divnej. Co si myslíš o tom, Maki? No, je divnej, ale je takový cool. Proč to nenazvou pool block z dřeva? Nevím. Prostě všichni to tak nazývali, oni to dají jako panel, ty nepochopíš. A čemu jsi mi to dával? No, já bys měl ještě další, protože... Teďka teda tamhle, jo, chceš? Jo, přesně tak. Tam bych se teda chtěl dneska kouknout na ten nedrovej ostrov. Jinak já jen koukám tamhle na to. Teda jako nechci nic říkat, ale možná to teda ve finále vypadá, že by to mohlo být normálně endovej ostrov. Uvidíme. Těžko říct, protože jako je tam docela dost bílý, ale jako přemýšlím, jako že jiný endovej ostrov jsme tady jako zatím neměli, jo. Takže to je jediná asi možnost, co by to jako mohlo asi jako být. Ale tak či tak jako předpokládám, že tam asi nebudeme mít nějaký portál do endu, kde bychom mohli jako porazit draka. To si myslím, že asi nebude. Ale spíš víc mě teda zajímá, co teda najdeme na tom nedrovém, protože já chci prostě nederit. Chceš to taky, Maki? No. Proč ne? Já nevím, já v tom nevidím nic úžasného. No, tak je to jenom prostě lepší. To věc na to, že by to bylo třeba, já nevím, byla to větší damage a takhle. Víc pevnější ocel, když to tak třeba blbě řeknu, jo. Bo ocel to je zrovna blbý slovo, že jo. Nebojím, Maki, už jsi opravdu hodně blízko. Už vidím dokonce i tamhle ohýnek z campfireu, jo. Takže už jsi hodně blízko. No dobrá. Maki mi tady se mi stěžovala, že už jí pár bolí prst z toho, jak furt neustále drží shift, viď? Nebo z klikání. Ne, ze shiftu. Je, a já vidím, že tam je creeper a zombík a nejspíš tam na 100% bude i nějaký ten spawner, jak tak koukám. To je fakt super, ale vidím i čestku. Takže uvidíme, co najdeme hezky tady na tomhle ostrově v té čestce. Prosím, ať je to něco dobrýho. Jo, já chci fakt jako něco dobrýho. Maki, nechceš to napojit na ten most? Já ho nevidím. Je fakt kousek od tebe. To je dobrý. Dobře, ne, jako nemá to se význam, že bychom tady museli chodit do kolečka dokola. Je, a zombík jde ven. Maki, otuď se, na tom zombíkovi, koukej, on na něm jede malej. Malej, a jo. WTF. Jo, jinak,
Vašek. Lidi, pamatujete si, jak tady Vašek hned první druhý dídek, že udělá mosty, úplně boží mosty? Ne, já jsem o ničem takovým nemluvil, nebo nevím o ničem, teda... Nevím, to asi něco slyšela jenom ve vzduchu, víš, no, to tak. Určitě. Zombíci, jo dobrý, ha, super. Je, Maki, i tady neviditelný trader zase. Ježiš, to je ten, vidr, dobré. To tady všechno musíme teda vyzabíjet, máš, já dám tady torčky, jo, všude, kolem toho, super. A v česce, o, je to tady nederitový šrot, Maki, takže můžu si udělat nederitový věci. Já vím, že to mi to nic neříká, ale já jsem rád. I když, abych se přiznal, já jsem s nederitem teda jako nikdy nepracoval, jo, takže to bude takový trošičku jako, že... Jak se s tím vlastně dělá? A co máme tady? Meč si beru, jo? Růže pakostnice, to neznám ani. Já taky ne. Ale síla máme tady... pět, oprava jedna, máme tady nekonečnost jedna. Pakostnice, víš co to značí pakostnice? To je jakože vidr. Jo, aha. Nějaká ta vidr. A chceš si udělat velkýho vidra? Jo, to je tahle taky. Jako vážně, chceš udělat velkýho, jo? No, já mám dvě hlavy, tak ale... najdi ještě třetí. Ne, tady tovou hvězdu máme, tak ji nepotřebujeme. Aha. Tu tady máme, víš, jednu. Tak to nevím, že jo. No, tady teďko jsem ji teďko našel. Jinak můžeme si když tak někohokoliv pojmenovat. To je asi dobrý. Nechceš? Ne. A co teď ten trader? Náhodou nemá u sebe něco? Koukám, jo, jenom korály, je trapný. OK, venku máme teda, koukám teda taky nějaký spawner, takže ten bych teda taky takhle hezky osvětlil. A můžem, co to je? Je, to hátrý na tyhle ty mrňouse. Můžeme se když tak, je, velký! No, vždyť já si říkám, že ty na tyhle ty mrňouse a tady ten obří. No, asi. Dobré, já zkusím vyskákat tady rychlosti nahoru, jestli tady třeba na hodou něco nenajdeme ještě na... Takhle, to je jako postavený, jo, to je hezký. Vypadá celkem fakt pěkně, ale nevidím tady nic, co bychom nějak jako využili, krom teda kvarcu, no. Takže asi nic, viď? Asi ne, no. Ale vypadá to tady pěkně. Jo, to jo. Vypadá to pěkně. Hele, já jsem fakt zvědavý na ten Netherite, pro mě to bude jako taková jako premiéra. Nevím, co se s ním vlastně musí nějak jako dělat, jestli se má vypálit, nebo těžko říct. Já to dneska budu chtít vyzkoušet, takže uvidíme. Takže za jednou zpátky? Ano. Na jednu stranu, Maki, můžeme být hrozně moc rádi, že tady nemáme spavner na ghasty. No, to je pravda. To mi dopadlo špatně. Si vím, že bychom se tady spavnuli, nebo že bychom sem teda zašli. A najednou zjistili, že by se tady začali spavnovat ghastové a lítali by tady všude kolem. No, oni by tady lítali, no, to je pravda. To by nebylo dobrý. Takže jo, ok, vrátíme se teda zpátky, uděláme teda si nějaký ty nedrtové věci a ještě samozřejmě, jako vždycky, podíváme se na nějaký upgradey s těma včelama, aby jsme když tak si zase odemkli nějaký nový věci, jak jsme právě říkali minule. Uvidíme, jak to dopadne. Proč jsi neudělal ten žebřík až do konce? Protože jsem říkal, že by to mohlo být takhle hezký. To by se to takhle nelíbí. Jo, ale tak do toho by to bavilo furt obskakovat. OK, hele, jsme ale teda nahoře, takže prosím tě, ten šrot, nevím, co s ním teda uděláme. Jo, to já taky nevím. Zkus to teda dát do pece, do nějaký random, nevím, třeba tady do tý velký, že jo? A uvidíme, jako co se s tím bude dít. Nic. Co? Ne. Já nevím, jak to funguje. Počkej, tak mi to už tak hoď, já se na to schválně zkusím kouknout. A kde seš? Zkusím z toho rovnou teda udělat, když tak, já nevím, jestli se z toho třeba rovnou dá dělat, když jsme to sebrala. Máš být rychlejší. Sorry. Jestli se z toho dá rovnou teda dát udělat nějaký armor, nebo jako jak, nebo já vím, že vy musíte mít nějaký ancient debris, abyste právě z toho mohli udělat ten netheritový šrot, co tak jako si pamatuju, ale těžko říct v tomhletom, já se fakt v tom, no tak taky ne. Kámo, tak jak to funguje? Jasně, tak z tohohle se musí udělat ingoty Maki nejdřív. Takže, počkej, ale jak to funguje? Jo, takhle! Aha, tak to já, sorry, já se v tom nevyznám. Ty musíš spojit, Maki, tenhle ten šrot s goldama a máš z toho netheritovej ingot. Takže máme teďko 6 netheritových ingotů. Máme teda ještě někde nějaký ten gold? Jo, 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 v Česce a dám ti ještě 4 tyhle ty pláty. OK. A v Česka tam. Jasně, tak já tam teda zajdu a vezmem teda všechny ty goldový ingoty, protože tohoto fakt jako potřebujem, nebo potřebujem. Jože, těch goldových ingotů tady je. OK, tohoto vyhodím, to vůbec nebudem potřebovat a pírka si myslím, že taky už nikdy v životě potřebovat nebudem. Nějak to teda spojíme a jde tady, jasně. A fakt jako doufám v to, že prostě to bude něco superovýho, že si budeme muset udělat nějaký... tady mám ingoty, dobré, šup. 14 jich mám u sebe, ty, tak to jich moc teda jako. To jsem čekal, že budeme mít víc, ale to si teda jako armor žádný neuděláme, tak chceš meč aspoň? Aj jo, meč můžeš. Tam má ale, meč má síla útoku 8, což teďka přemýšlím, není to náhodou něco podobné jako má diamantový sword? Jo, to asi jo. Když dám dia, ten má 7, tak on má jeden útok
útok navíc. No, dobře. A tak my máme ty trojzubce zase. A ty mají maj 8. Takže vlastně se to úplně totálně jako nevyplatí to dělat, no. Tak zatím ten Nether, které asi jako nechám, nebudem to nějak řešit, dám ho tady doma do té čestky asi, viď? Jo, jo. Má ho tady vrátím, makina už tak krásně se zívá. Diamantů máme teda hromada, to je úplně šílený. Já si vezmu ty irony a že bychom teda vzali nějaký další upgradeíčky, ne? Jo, jo. Tak schválně. Co tady teda máme, co teda můžeme koupit? Koupíme teda sheep farmu a pig farmu a pak bych to teda viděl, že v dalším, nebo ještě bychom možili zombie spawner a v dalším díle bychom teda udělali tyhle ty další tři upgrady a máme vlastně kompletně všechno. Takže sheep farma koupeno, pig farma koupeno a zombie spawner koupeno, Maki. Takže můžeš všechny tyhle ty tři věci nemáme teďko najít začít hledat, protože já vůbec nevím, kde to tady máme najít. Jo, já, ne, počkej, co to je, to je tak ty krávy, teďko teda fakt nevím. Jo, tady máme teda krávy, to je spawner na ty krávy, to jsme tady měli už minule. Tady nalevo od toho, nejsou to ty slepice? Ne, tady jsou ovečky, je, a my tady máme Maki všechny možný barvy, komplet. To je fakt pěkný. Máme tady dokonce i čestku s nůžkama, aby si to rovnou jako mohla osekat, takže to je fakt pěkný. Pak tady máme teda spawner na ty prasata, to teďko tady na to koukám, mají tam hezky i ohrádku na jídlo, nebo na pití. Oh. Takže to mají fakt pěkný, čau. Je, oni na mě koukají, protože mám v ruce mrkev, já si říkám, proč na mě čuměj. A teďko už jenom stačí najít teda, ještě teda tu zombie farmu v ozovkách, když to tak řeknu, protože tam se teda budou spawnovat pár ty zombíci, ale mě by zajímalo, jestli tam teda bude zároveň teda nějaký ten náš včelí zabiják, který by je teda zabíjat ty zombíky. Nebo jako to jen tak prostě tam budou se spawnovat zombíci, nebo jako co? To ti neřeknu. Ale zatím to teda nemůžu najít, já to teda hledám teda všude kolem, že by to bylo tady, jo, jo, hele, ale ty zombíci jsou tady všude, jakože můžeš, ty sem přijdeš a oni prostě po tobě jdou. Jasný. Oni prostě nemají žádný limit, má furt jdou za mnou, takže voděčko za chvilku, já se to trošičku jako obávám, že ty zombíci tady budou má lézt úplně kompletně všude. To teda jako není moc dobře jako udělaný tady. Jakože uvidíme, chceš vidět ty zombíky? Ne, jo, já si tam dojdu. Maky, to vůbec nezajímá. Nevadí, tak či tak, máme teda zase tohoto všechno udělaný a já bych to viděl na to, že dneska bychom to zase samozřejmě dneska ukončili, možná dneska trošku kratší díla, nevadí. Příště bychom teda šli na poslední dva ostrovy a všechny tři upgrady poslední bychom teda nakoupili a uvidíme, jestli se nám na konci něco objeví, něco třeba se tady spavne, těžko říct, já si myslím, že asi se neudělá nic, jenom že tady jenom napíše, že jo, ty jsi to dokázal, je to všechno hotový, jo, uvidíme. A víš co, já jsem totiž teďka zkoušela, no. Jak jsme dostali ty knížky, tak jsem je chtěla spojit s věcma. No. A vůbec to nejde. Ne jo, no. Tak to je trapárna. Bohužel. Nevadí, co se dá teda dělat, já tady vrátím do ty věci a my se uvidíme lidi někdy příště zase u dalšího pokračování. Zatím, čus. Čus.